Takhle jsem viděl lodičku poprvé. Cesta domů s novým majitelem. Stav lodi před renovací. Vadné plexy, špatné těsnění, špatné čelo, vše se musí opravit. Ale přišla zima, práce se zastavily. Na jaro nové plexy, nový vozík, nové molitany, lodní překližka z okume, uzavření kajuty, elektroinstalace, nový motor, osvětlení a klakson. První zkušební plavba na baťáku. První průjezd komorou. První pasažéři na palubě. Další jízdy na Orlické přehradě. Je to opravdu malá lodička, není ani vidět.